Dílu ze hry Minecraft. Dneska tu mám hosta. Čau, čau. Jsme na serveru z Minecraftu. Dneska jdeme si najít místo na dům a já bych zítra třeba natočil sám tento server, ale dneska tu máme toho hosta, tak pojďme na VAR příroda. Doporučuji odejít. Pojď za mnou. Jsi tu? Co? Jsi tu? Jo. Počkat, takže natěžíme pár dřeva. No jo, dřevo. Tak ne, to nejde, musíme jít dál. Pojď tam, no. Já si nastavím něco si nastavím. Brightness si dáme na 4 články. Je to. No, laguje se to pořád stejně. Já se na tebe portnu. Nějaký debilně píše na Skype, ale nevadí. Líbí se ti tento server, nebo půjdeme radši na ten tvůj? To je dobrý. Ahoj, pozdrav. No tak nic. To je. Tady je to teda. Proč já zrovna? No tak. Chceš jít na ten tvůj server? Na jaký můj server? Ne, na ten tvůj, jakože co jsi říkal, že mě pošleš IP. No jo, klidně. Tak jo, počkej, já dám pauz a hned se ozveme. Takže jsme tu. Přestěhovali jsme se na jiný server. Pojď si na Xpeed zdarma. A ne to si enchantnu. Hej, máš dům? Já jo. Ukážeš nám ho, můžu s vámi bydlet? Jo, můžeš portní stra. Tak počkej, já si něco enchantuju jenom. Já z tohoto servera natáčel až ne. Au. A povolíš nám resku? Vám? No. A komu ještě? No, jakože já myslím divákům. Cože tak všem mám povolit resku spláze. Ne, jakože mě, myslím. Tak pojď rychle. Ne, nemůžu teďka, já expím. Počkej. Počkej, jo. Tak ten odešel asi. Rengo, přijmi to. Jsem zase. Počkej. Já tady, že? Ty mi píšeš. Počkej. Tak mě povol res. Jak? Já ti to napíšu do Skypeu. No, píš, no.
Aby výdělenské. Trusted. Ale moje jméno před to Trusted. Jo, neboj, to bude rychle. Nefunguje, počkej. Jak se jmenuješ, aha. Invalid Residence. Co? Invalid Residence. Co jsou invalid? Počkej, to není zareskované, zkus něco zničit. Asi tak to už má dávno resku, to nejde. Tak mě pozveň. A čekej, Já si udělám vedle tebe dům někde. no tak jo. Zvor. Ježiš. A jo, tak ty mě nemůžeš povolit tresku. Jo, já vím, jak to je. Ty dáš plotme add a moje jméno. Player XSD hard. Jo, můžu, dík, už můžu. Dobrá. Můžu teda s tebou bývat. Jo? I když nemůžu otvírat pece. Dej lomeno com odify na tu pec. Jak to mám jako udělat? Počkej. Com odify moje jméno a klikni na tu pec pravým. Diffy. Jak se jo, jmenuje se? Hotovo. Jdu Můžeš. tam. Jo, Potřebujeme lomeno fly. jak vidíte můj. Tak já to stopnu, až bude mít něco postaveného, tak se ozveme. Teď jsme tady, skoro nic jsme nepostavili. Půl hodiny jsme se hledali kámen. Co to je něco mačko, nebo co? Volaj mi. To jsem Je tu PvPčko. Čekaj, jo. Já se jdu var PvP. A prvně si udělám čestu. Tak. Víš, to je lago, že? Fuj, to je smrad. Že byl Minecraft. Jak to? Nevím. To si vypl, to já vím. Ty už končíš? Ne, nekončím, jestli vypl Minecraft, ti říkám. A zapneš ho ještě? Jo. To je jasný. Tak. Jo, jsou v PvPčku. Ale já si zkusím spustit jednu hru, jestli to půjde. Half-Life. A jestli jede. Co je to? Co to je za hru? Taková dobrá hra, ještě. Ty už nebudeš nahrávat, točit? To já budu točit, ale počkej, Half-Life. X. Já zkusit poznat to tady. Jdem Minecraft, Minecraft. Tak dobré, hotovo. Jdu lomeno Homer. Už je doma, jo, já se tam objevím za chvíli. Počítej mi 5 minut. Ne, za 5 sekund. Jsem tam? Jo. Já si jistý. Takže ukaž. 11. Počkej, 14. No. 12. 49. Hej, počkej, já to chvíli stopnu.
Takže jsme tu. Vlastně někdo vyrušil, oh my god. Ty už natáčíš. Už jo. Var. Zavazat. Tady je tobogán. To si brzo. Tak já tu hraju poprvé. Fakt. Ty. Já jdu natěžit břizové dřevo. Jde na tobogán. Uděláme si tobogán tam, ne? Stejně nechápe, jak se to mohlo zjistit, že je to Radimovi. On ho má tak hnusný vždycky. To. Takže za nikoho už nepotřebujeme, to je... Já udělám střechu, jo? Bůh má leaf, nebo co? Bůh má live? No. Ne. Má? Z čeho? Diablo 3. Diablo má. Aktivně přes 35 minutama, počkej. Co? On nás nepozval. Ale Diablo je kravina. Vítáme vás na našem medvědním kanálu Kávecíka, určeném pro všechny medvědy, medvědice i medvěděta. Naše tvorba začala již pro všechny medvědy, medvědice. To je dobré. Jdeme nohama. Ten livestream ty to docela poledají náhodou. Dobrý. Já se na to teďka vykašlu na tu střechu. Hej, kde jsi vzal ty hlavy? Halo, kde jsi vzal ty hlavy? Já? Ano. Já mám ještě tady hlavy, chceš? Zabíš? No. Hodně. Já už nepotřebuji, nechci je. Hele, jak vypadá? Jak mám milion. Dívej! Takže čudlí. Co to bylo za to? Počkej, já si teď dělám video, počkej. Kdo to má? Já vítám u mého... Co? Kdo to má video? Já si dělám na Matějové video. Dalšího videa. Je to opět jen informačka a zároveň umluva, protože právě jsem dotočil video s Kulem a bohužel jsem nenatáčel obraz, nevím proč, ale video bylo jen černý obrazovka a byl tam zvuk, takže... Vypni to, please, ruší to. Počkej, já se dívám. Točil. Tak já to zaslabím, to počkej. Tak já si taky Hej, tak my to stopneme a ozveme se, jak se dodíváme. Takže my jsme se rozhodli, že už tento díl už ukončíme, tak... Kachna. Tak ahoj. Kachna, čau.